Krmi je zpět už i golově. Krmi, jaký to byl pocit dát dva góly? Tak po té dlouhé pauze to byl úplně nepopsatelný pocit. Já jsem skoro dost rozbrečel, když jsem dal ten gól a vzpomněl jsem si na to, co to stálo za úsilí se dostat zpátky a byla to těžká cesta, ale já jsem říkal, že se vrátím silnější a doufám, že jsem se vrátil silnější. Cítil jsi po tom gólu tu velkou psychickou úlevu? Tak oni ty novináři to moc nafukujou, ale já jsem si to nedával moc do hlavy, já jsem říkal, pracoval pro tým a ty góly přijdou a nemýlil jsem se, takže ať si novináři píšou, co chtějí, ale já to nečtu, já makám prostě pro tým a vím, že ty góly přijdou sami, ale přijdou. Co říct k tomu zápasu, jak ho hodnotíš? Tak kladně vyhráli jsme 3-2, musím každému pochválit, bránila důsledně, běhali, byli dobře běhaví, takže určitě žádný snadný soupeř a říkám, jsme všichni rádi, že jsme to zvládli a před našima fanouškama jsme mohli vyhrát. Byl silný déšť, mokré hřiště, jak to by to vyhovovalo, případně nevyhovovalo? Tak terén byl těžký, ale bylo to pro Vodumusta stejný a my jsme se s nimi vypořádali o něco líp, protože jsme vyhráli a říkám, jako terén to byl těžký, ale to je prostě fotbal, to bylo to pro oba stejný a vyhráli jsme. Tak Kubo, tvůj první gol za Viktorku rovnou byl vítězný, jaké jsou to bezprostřední pocity? Bezprostřední pocity jsou takový, že jsme zvládli ten zápas, že jsme ho vyhráli a to je to nejdůležitější pro mě v tuhle tu chvíli. A k tomu golu byl to nacvičený signál, protože vím, že podobnou akci jste tam potom zkoušeli znovu. Ono ku podivu, nějaký máme různý ty zahrávání. A teďka někdo mi to tam říkal ve vápně, že to kovy vezme z jedný a tím jsem věděl, že to půjde od brány a že by se to tam mohlo jakoby objevit v tomhle tom prostoru a jsem rád, že se mi to povedlo proměnit. Co říct si k tomu utkání, jak náročné bylo? Bylo hodně náročné, protože ty podmínky na jednu stranu nám pomohly s tím, že to jezdilo, že se hrálo rychle a na druhou stranu to bylo náročné fyzicky. Bylo tam spoustu situací i v první, i v druhé poločase, kdy jsme třeba ztráceli úplně zbytečně balón, jenom na základě vlastně nějakého špatného dotyku na tomhle terénu. V lize se nacházíme na vítězné vlně, tak cítíš, že se před odvetou s Olympiakosem nacházíme v takové ideálním rozpoložení? Je to určitě důležité, že jsme zvládli tohle utkání. Není to jednoduchý porazit nikoho v lize, ať je to Karviná, tak dneska to bylo vidět, bylo to taky těžký, nikdo s náma prohrát určitě nechce, nikdo sem takhle nepřijde a tím, že máme hodně důležitý zápas v úterý, tak je to jedině dobře, že jsme to zvládli a můžeme takhle pokračovat.